Nacházíme se teďka v Staré Běle, kde probíhá soutěž Aeropress 2023. Cítím se trošku víc nervózně, než jsem předpokládala, ale mám tady podporu všech svých známých. Tak, držte mi palce a můžeme jít do toho. Tři, dva, jedna, teď! Jednomyslně. Daria Egorová. Trošku jsem vlastně zjemnila mletí, aby tam ta chuť byla intenzivnější, co se mi i potvrdilo. A teďka jdu do dalšího kola a tam uvidíme, jestli budu postupovat nebo ne a těším se. Teď jsem taková nadšená, stres opadl hned na stage, tam ta hudba hodně pomáhala, takže jsem strašně ráda za to. Tři, dva, jedna, teď! Sen o zlatém Aeropressu trvá a je to Matěj Kučera. Je to Matěj Kučera! Ne, tak pocity z výhry jsou super. Když už jsem se dostal do finále, tak už jsem si říkal, jako, že bych to chtěl vyhrát. První soutěž, vítězství a jsem spokojený úplně. Jo, jako je důležité říct, že jsme trénovali spolu Ano. a že jsme v tom jako takhle ťápali spolu, nadávali jsme na to kávu stejně. Ano. A prostě já třeba jsem neskutečně ráda, protože vím, že Matěj odvedl obrovskou práci a já jsem u toho mohla být a úplně šílené, jako mám úplně šílené pocity z toho. Takže jsem za to strašně ráda.